Ahoj, moc vás vítám u dnešního videa. Dneska spolu půjdeme nahlídnout do obchodu, kam zas až tak často nechodíme, a to konkrétně, jak už asi víte i z názvu, do obchodu KIK, kde ale musím říct, jsem byla z jejich nabídky podzimních dekorací docela dost nadšená. I jsem něco koupila, ne teda úplně pro sebe, ale pro svou dceru, a ukážu vám to na konci, takže doporučuji, dívejte se, snad tam poberete i nějakou inspiraci, mají tam věci, který jsem jinde doposud neviděla, takže si myslím, že stojí za to omrknout ten sortiment, a dám vám tam na začátku takový sneak peek i na jejich vánoční kolekci, takže bacha, my se budeme věnovat hlavně tomu podzimnímu, ale oni už tam nějaký vánoční věci mají a prej to ještě není všechno, mi říkala paní prodavačka, jo. Takže jen taková jako rychlá informace, že když jsem to viděla, tak si myslím, že spolu i na Vánoce do toho KIKu určitě musíme zabrousit a že to možná bude video na díle, protože tam mají jako fakt krásné věci. Teďka ale zpátky k tomu podzimu. Co se týká toho podzimu, prošla jsem sama snad kompletní sortiment, ukazuju vám tam i ceny, takže si myslím, že si uděláte docela dobrou představu. A kdybyste chtěli podpořit moji tvorbu, tak si myslím, že většina z vás, co tady není poprvé, tak ví jak. Pro ty nový nebo pro ty, kteří si to chtějí zopáknout, tak je to jakýkoliv like, komentář, odběr nebo sdílení. Já vím, že to říkám pořád, ale ono to reálně tomuhle tomu videu a mě jako takový hodně pomůže, protože díky tomu YouTube vidí, že to je jako oblíbený, že vás to bavilo a může mě třeba ukázat někomu, kdo se se mnou ještě nesetkal a koho by právě taky takovýhle holčičí nákupy, povídání a tak mohli bavit, takže bych za to byla moc ráda. A pokud to už děláte, děkuji vám, pokud to uděláte teď poprvé, moc vám děkuji, protože to je třeba jako krok, který mu se nějakou dobu člověk odhodlává, nebo se naopak říká, ježiš, proč bych to dělal. Takže si toho vážím a teďka už to nebudu dál okecávat a jdem se vrhnout do obchodu. Musím vám říct, že já jsem byla úplně v šoku, protože když jsem sem vcházela, tak jsem místo podzimních dekorací na stojánku u dveří viděla vánoční. A když se mrknete, jo, tak tohle už jsou Vánoce. Tohle už jsou Vánoce. A ještě tady jsou taky Vánoce. Ale kvůli tomu tady dneska nejsme, protože dneska, kdy já to natáčím, je úterý 17. A já vám chci ukázat ještě teďka v září ty podzimní dekorace. Doufám, že nejsem s křížkem po funuse. Klidně mi napište, kdybyste náhodou prostě měli pocit, že bych to měla dělat jako už v srpnu, ale holky, upřímně, já jsem si říkala, že podzim prostě září. Samotno by mě zajímalo, kdy vy se jako začínáte vyzdobovat a kdy vlastně začínáte třeba i nějaký nákupy nebo dokupování řešit. A budu moc ráda, když mi to napíšete do komentáře, abych se z toho mohla třeba pro příště poučit. Nicméně mě tenhle ten koutek připadá docela zajímavý, docela bohatý. A tak jsem si řekla, že ho sama takhle jako prolítnu. I se mně líbí, že tady mají různý kombinace jako materiálu a že tady nemají jenom takovou tu klasicky prostě podzimní změť listu, ale mají tady i nějaký nový nápady, takže si myslím, že by to mohlo být fajn. Akorát doufám, že na něco nezapomenu. Nicméně teďka se vám to prostě proběhla, abyste se mohli třeba i mrknout na ty jednotlivý kousky. A samozřejmě se podíváme u nějakých věcí i na ceny. Mě třeba úplně nejvíc, co jsem sem přišla, prostě zaujala tato lampička, která vypadá, že by mohla být i skleněná, i když nevím, no ale možná jo. Evidentně to je na nějaký baterie a schválně se mrknem, jo, jestli tady bude cena 199 korun, počkejte, já to takhle poklepu, jo, hele, to je skleněná a fakt se mi tady jako líbí barevně, myslím si, že to je pro někoho, kdo chce podzimní dekorace, ale nechce právě takový ty klasický oranžový hnědý barvy, tak tohle je prostě super tip, i bych se dokázala představit třeba dlouhodobě do nějakého pánského interiéru nebo tak. A potom teda půjdeme spíš na tu klasiku a zase třeba potkáme něco výjimečného. Takže klasika. Klasicky nějaký těžítko do otevřených nebo naopak do zavřených dveří. To je takovouhle krásnou sovičku, která váží snad 1,5 kg podle toho, jaký mám v ruce. Koupíte za 79. To mě teda připadá fakt jako božácka. A mají tady ve více kusech, takže to vypadá, že fakt to je letošní sortiment. Kdybyste ale chtěli sobou Hedviku, jo, z Harryho Pottera, tak, ta potom bude za 129 korun, to je nějaký sádrový odlitek, nebo tak. Tady je potom surikata za 199 korun, to je teda jako pořádná a přijdeme jako srandovní. Škoda, že nemají ještě jakoby jednu, že by byly dvě kámošky, každá s trošku jiným výrazem, jo. Tady mě přijdou holky fakt jako úplně stejný, že by se mi spíš líbilo mít surikatí rodinku. Pak tady máme nějaký košíček s květy. Ten teda za mě asi nepůsobí ani úplně tak strašně jako podzimně. Dokázala bych si ho představit možná třeba klidně i na jaro za 199. Co je teda ale úplně podzimní.
Tak, to je tenhle ten květináček. Podzimní, skoro až halloweenský, díky tomu, že tady máme dýni. Je za 129. Ale kdo nechce ty dekorace vyrábět, tak prostě tohle to bafnete, postavíte a máte. Jo, a to samé z takových těch dekorací, co už není potřeba nějak víc upravovat. Tady ty roztomilý ježci, kteří třeba jako mě úplně berou za srdce. Ale já nevím, jak vy, jo, ale já prostě mám pro ježky strašnou slabost, já mám ježky ráda. A mám jednoho známého, který říkal, že někde v Praze snad zaletněna má, nebo kam to jezdí domů, že každý večer prostě už pravidelně vozí ty, ne, vozí rukavice v autě, že přenáší ještě přes silnici, takže jestli to děláte i vy, tak vám za to moc děkuju a vážím se toho. Jinak teda ježičky můžete mít za 129 korun. Pak jsou tady takovýhle svíčky, které nehořejí, to jsou ty letkový, taky takhle s javorovýma podzimníma listama, cena 129. Jako, nevím, tohle to úplně už jako není podle mýho gusta, nějak mi to jako nesedí, že já bych si radši vzala svíčku klasicky prostě bílou a k tomu potom to. A k tomu potom bych jako ladila podzimně spíš jako ty další dekorace, ale jestli se vám to líbí, právě na klasickou svíčku pak ale můžete využít tyhle ty svícínky nebo vázy, chcete-li, ty jsou za 99 a máte je takhle v oranžový, a nebo případně v zelený barvě. A schválně mrkneme, jestli tohle je stejná zelená. Jo, myslím si, že jo, vidíte. No akorát v závislosti na tom, na jakém podkladu je to postavený, tak to sklo je průsvědní, tak to trošku mate. Pak tady máme, je, to by se líbilo mojí dceři, lištičky. Máme teďka téma třídy lišky, takže až do páté třídy bude v lištičkách. Za 49 korun mám takový pocit, že to snad koupím. Mám tady nadpis svíčka. Takže ano, svíčka. Za 129, ale to je teda jako prudce elegantní, jo. To bych se nechala určitě i po vypálení a dávala bych do toho buď nějaký cennosti nebo nějaký poklady, protože to podle mě vypadá fakt jako krásně. Dál tady máme svíčky barevné, ty jsou za 99, je to teda velký kus dvouk, no to je taková zelená nebo červená a dýňovýho skřítka. To by se mi hodilo spíš na nějakou jako zahrádku, asi ne úplně do bytu, nevím, nějak to na mě tak působí jako takový ten zahradní skřítek. Ty jsou za 149. Ale tady už máme jako Vánoce, tak to vynecháváme svorně, ale mrkněte se na tuhle zajímavou dýni. Lesk jak blesk, sice teda bez cenovky, ale určitě najdeme i nějakou další. A co se mi teda ještě hodně líbí, jsou tyhle svíčkové houbičky. Já vím, že ono to asi nebude hořet nějak optimálně kvůli tomu tvaru, ale vypadá to fakt pěkně. A pokud máte rádi obměňovat dekorace, tak mně přijde jako boží, že tu svíčku si koupíte. Když vás omrzí, tak ji vypálíte a nemáte blbý pocit z toho, že jste něco jako vyhodili nebo tak, jo. Takže to mě přijde fakt jako chytrý, navíc to ještě udělá velkou parádu, že jo. Po které máme takovýhle šišky a to já nevím, jestli byste řekli, že to jsou už Vánoce nebo podzim. Že třeba tohle bych řekla podzim, ale zase to vypadá, že to je zasněžený, že? Každopádně podzimní tady máme ještě tyhle lupínky za 39 korun. No a přesuňme se tady k těm květinám. Hřbitovní kvítí to asi není, že na dušičky, když asi možná by mohlo být. 99 za žlutou a nebo případně takhle za oranžovou. Já jako hodně cením, jo, že to má ty lístky uprostřed tmavší, takže to dělá takový jako realističtější vzhled té květiny. Že to nevypadá jo, jen tak prostě jako kus plastu. Takže to za mě je moc hezký. Tady potom máme takovýhle pidi těžítko za 25, malou dýni. Škoda, že nemají malou, a, nebo ahlejte se, vám by to možná šlo k téhle dýni takhle postavit, ne? Jsem chtěla říct, škoda, že nemají malou a velkou. Ale podíváme se, kdyby se člověk chtěl udělat kombo, tak tohle dýni je pak za 49. A jen to tady také nechám s dovolením postavený, protože si myslím, že by to mohlo někoho inspirovat a že to vypadá fakt jako hezky. A že tady máme nějaký dýně. Úplná novinka je pro mě tohleto. Tady je neskutečně lahoučka. Bude asi z polystyrenu a je obalená nějakou jako látkou. Vypadá to jak nějaký semiš nebo pliš. Za 59 korun, což vzhledem k poměrně velký velikosti, mě připadá fakt super cena. Tady mají takhle béžovku nebo hodně netradiční růžovou, zelenou, takovou až hráškově zelenou a potom klasicky halloweenskou, ale ta zase je obalená jiným druhem látky, která se tolik neleskne. Jo. Ještě tady vidím nějaký podzimní houbičky, hubky. Ty jsou za 39 a je takováhle houbová rodinka. Ale připadají pěkný. Jo, že mají takový jakoby pohádkový vzhled, ještě jak jsou jako na stranu asymetrický. Takový houbičky bych si dokázala představit v nějaký aranži, ale to je tak jako všechno. Já potom nejsem schopná tu aranži dovytvořit, takže já jsem přesně ten typ, co potřebuje ideálně takový ty ježičky, který si koupí a nemusí dělat nic víc.
Ale strašně by mě zajímalo, kolik se jí tady ta obrovská dvojhouba, jo, protože přátelé, to takhle je spojený. A já tady vidím nějakou cedulku, tak doufám, že se k tomu spolu dostanem. Je za 499 korun. A to je fakt teda jako masivní, to je prostě houba obrovská. A k ní jsou tady ještě na doplnění tyhle, ty taky vypadají dobře. Hele, to se, je to jako keramický a jak to má detailně udělanou tu nožičku, to je jako pecka. 79 korun za kus, jo. A kdybyste chtěli spíš něco jako pohádkovějšího, tak můžete mít tady žule ježička s houbovým kloboučkem a houbou v ruce. Akorát, já jsem se zrovna vytáhla frajerka asi jedinýho ježička bez cenovky. Tak tomu dáme druhou šanci. Ježiček je za 99. A vypadá to teda, že ty ježičkové už prošly nějakou jako válkou, jo? Jsou trošku jako odrbaný. Zase na druhou stranu stojí to stovku, tak červená fixa by to podle mě spravila. To u mě nepřipadá tak strašný. A tady máme ještě jednu houbičku a ta je za 49 korun. Jo? A nevím, jestli jsme si ukazovali tyhle, myslím si, že ne. A to se mi poprvé tak úplně moc nelíbí. Jo? To vlastně připadá ne, že by to bylo propracovaný, ale že to vypadá spíš jako plesnivý. Cena 49. To je jako teda, kdybych si měla vybrat, tak si připlatím těch 30 korun a koupila bych tady tu přenádhernou houbu, která mě fakt jako bere za srdce. Tohle mě spíš trošku děsí, ale tak napište mi schválně do komentáře. Tahle anebo tahle. Tak a teďka smrknem dál. Potom tady je něco, co by asi mohlo těšit děti. A je to svítící veverka. Tady to má nějaký letkový světilko, už to bude mít, jo, tady to má ze spodu připojený baterky. Je to zajímavé. Já mám k tomu další komentář. Pojďme se podívat dál. Co teda mě přijde kouzelní, tak to je tady ten skřítek na houbičce. I by se třeba dokázala představit, že by se to doma mohla jako Lilče třeba pomalovat, jo, nějakýma temperkama nebo tak. Myslím si, že na ten matný povrch by to i docela šlo, že by to drželo. Je to za 129 korun a už tam je teda integrovaný tady to světilko. Samotnou by mě zajímalo, jako jak to pak vypadá, když je to rozsvícený. Jestli to je jako takhle pěkný. A jestli to máte teplý žlutý světlo nebo bílý, což bychom možná mohli zkusit vyzkoušet, jestli nás to pustí, jo. Ale vypadá to spíš na bílý, než na žlutý světlo. Ale vypadá to, že taky bude svítit docela hezky, takže OK. Ale já bych byla spíš pro to teplý žlutý světlo. Pokud se vám líbily ty velký svíčky, co jsme si ukazovali vedle, tak vám tady ještě ukážu, že si můžete vytvořit i sadu s velkou a malou. Malá je za 79 kaček. A byť teda jako mně se úplně nelíbí ten dekor, tak takhle prostě mít ty svíčky dvě, případně tři, jo, s tou rozdílnou velikostí, to je za mě celkem fajn. Takže možná pro někoho z vás nápad. Potom, tady jsou takové dekorační domečky, které svítějí, jsou tam tři. A hele, a tady píšou teplý bílý světlo. No, ono teda pravda, že tohle se jako taky má jako teplý bílý. Mně se líbí takový to teplý žlutý, abych byla ještě jako specifická. Abych nekřivděla, jo. Domečky jsou za 199 korun a jsou teda nějaký keramický rozbitlý, takže na to buďte opatrný, kdybyste si to chtěli kupovat. Hele, co třeba docela jako to, by se mi líbilo, akorát škoda toho, že to je prostě anglicky, tak je tenhle ten nápis. I když to mohla bych to možná i odpustila, jo. Za 129 korun, vypadá to božácky. No, nekoupneme si to domů, co jo. Ne, já koupím dneska Levence určitě tu lišku. Dneska prostě odcházím s liškou, přátelé, to je jasný. A hele, jak jsme tady měli to těžítko sovu, tak tady je ještě jedna sovička a ta je za 49 korun. Taky pěkná, myslím, že by se mohla jako líbit. No a košičky jsme se ukazovali vedle. Teďka půjdeme na skřítka. Skřítek s lístkem je za 199, ale bacha je taky jako svítící a na velký baterky, což je docela fajn. A vypadá to, že bude fakt jako svítit řádně, že má takhle vlastně všechny ty proužky na té čepici, že by uměly jako svítit, jo. Tak to by mohlo, si myslím, vypadat fakt jako pěkně, když člověk vlastně přijde domů. A ještě bych vám chtěla ukázat, než se s váma rozloučím, a tady takový ty, a vytvoř si dekoraci, takový ty pomůcky na to, abyste vytvořiví mohli něco tvořit a vyrábět. Já vám fakt závidím holky, který to umíte, prostě jako z té kouzelnice. 79 korun za sadu pěti různobarevných dýní. By the way, barevně se to moc hezky hodí tady k těm velkým dýním, co jsme si ukazovali. Potom tady máme nějakou sadu bacha, tak tady jako kdo se nemůže rozhodnout, jestli chce mít dům dodekorovaný do podzimního nebo do vánočního stylu, tak pro něj tady je něco, jakože hustý mix, začni rozbalovat na podzim a na Vánoce vlastně stále ještě používáš.
cena 79 korun, je to na ten sáček. A potom tady máme takovýhle metalický kousky, vždycky to je v kombinaci s asi opravdu pozbíranýma šiškama a tady dýničkama a mají to v oranžový, bronzový nebo v takovýhle smetanový barvě. To je za 79. Mně to teda k tomu moc nesedí, mě už to fakt evokuje hodně ty Vánoce, ale furt mi to dává ještě o trošku větší smysl než šišky zasněžený spolu s dýněma. Tak, když ale budeme něco trošku jako, bych řekla, běžnějšího pro to používání, tak tady takováhle sada pomalu jak na podpory. Taky byste z toho asi mohli vytvořit nějakou květinku nebo něco. Tahle ta dekorační sada je za 99, což to jako je toho docela dost, tak možná než běhat po lese, pokud prostě nevíte, kde byste scháněli, tak tohle to není špatný. A co mi teda jako fakt prásku do očí, už když jsem tady byla, tak jsou tady ty houbičky, které jsou vypadá, kdyby byly vysoustružený, namočený v lepidle a potom to někdo omáchal ve třpitkách. Vypadá to rozhodně jako poutavě, jo? Že prostě přitáhlo mě to sem a vypadá to, že mají různý velikosti. Jo? Tady je tohle malá za 49, ale když se podíváte na velikost jako tohohle z toho kloboučku, jo? Tak to je zhruba dvojnásobná a ta je za 79. Jo? Takže jako takhle, za mě, kdyby to možná bylo bez těch třpitek na tom vršku, tak by se mi to asi líbilo víc. A i bych si třeba dokázala představit, že s tím pak budu nějak pracovat. Ale zase, jako kdyby se vám to líbilo hodně, tak obrousit to asi nebude takový problém, jo? Spíš, nebo třeba něčím přetřít. Ale spíš mě překvapuje, že tohle to někoho napadne jako ano, upoutá to, je to něco novýho. Ale já teda vždycky jako cením, když ty dekorace jsou nový, protože vy víte, že já tyhle nákupy už dělám roky a že kolikrát říkám, že už mě nic nepřekvapí. Já jsem pak ráda, když vidím něco nového, ale občas si říkám, že všeho moc škodí. Jo. A tohle byl zrovna jeden z případů. Co mě ale třeba připadá fajn, jsou tyhle ty věnce, které si pak buď můžete i nějak dozdobit, anebo já se dokážu díky tomu, že to má za mě zdobný tady ty větvičky, tak se dokážu představit i jen tak, třeba jenom s nějakým letkovým svícením. Jsou za 199. Moc mě úplně nadchává tady nějaký javorový list, nebo co je to, za 49 korun, no, dekorační talířek. Tady máme ty kaštan, jako probírat to nebudu, určitě tam bude asi ještě něco dalšího, ale já nevím, no taky se na to postavit pak tu svíčku, nebo co s tím jako dělat, nebo na tom jako dávat nějaký ty kanapky, jak někdo z vás radil minule, nevím. Jsou tady ale pak různý jako druhy svíček, hele, tohle, tak to je teda hustá liška. Co myslíte, mám loči koupit tam tu lišku, tu dřevěnou, nebo tady tu zlatou, jako takhle, co si budem. Děti mají strašně rádi jako zlaté třpitky a moje dcera taky, ale mi tahle liška připadá fakt roztomilá a tohle je, no jako je pohádková, ale já si půjdu do té dřevěný. No, nicméně cena tady tohohle toho je taky 49, ale stojí to stejně. A jo, já asi vezmu tu dřevěnou, to mi připadá taková jako fajn. Kdybych teda měla vybírat nějaký svíčky, tak bych možná šla tady do těch 4 dýňových trpaslíků. Škoda, že není každý jiný, že by každý držel třeba něco jiného nebo byl jinak odekorovaný. To by se mně líbilo ještě úplně nejvíc. Na druhou stranu za 59 korun, 4 takovýhle jako hezky barevné svíčky, to už je jako dobrá cena, jo, takže za tu částku asi není na čem se stěžovat. A koukejte, tady mají vysoustružený houbičky, co nejsou o to opatlaný třpitkama, no tak to je super. Cena těchto z těch pidi houbiček je 59 korun. Teď mi přijdou fajn. Jakože, tak se mi to líbí. I to, jak na některých z těch houbiček je nechaná ta kůra. Mi přijde jako hezký, že to fakt jako přiznává tu přírodu. A pokud byste chtěli houbičky jedovky, tak ty jsou tady za 25. To mi trošku připomíná moje dětství. Já si myslím, že takovýhle nějaký houbičky jsme se dávali s dědou a s babičkou i na stromeček. Co si určitě nemůžeme odpustit, je ukázat si podzimní design brousků. Takže pojďme na to. Tady mají nějaký spíš dětský motiv. Potom tady anglický nápisy, víte, jak já to mám, jo. Spíš ne, než jo. Tady potom takováhle změtice barev. Ale co třeba se líbí mně, jsou tady ty lesní. Vyrobeno v Polsku, no to dobře, Evropská unie, to je fajn. A cena 35 kaček. Ale jako tak tohle si dokážu představit. To si myslím, že takový to, že to fakt jako potěší. A byť to je motiv třeba dětský, tak to zároveň není nějak jako úplně, že by si člověk řekl prostě až moc, že to zvládnou i dospěláci. Tyhle nejsou špatný, takový bych řekla trošku chalupářský, že už na to potom musí být doma opravdu takový ten styl. No a potom tady jsou takhle se slunečnicema a to je asi poslední z dekorů, co tady mají. A plus teda, že tady ty maličkatý lístkový. Hele, za mě jako jasně vedou tady lištičky lesní, tvorové a tenhle ten dekor.
Škoda, že to nemají třeba i v balícím papíře. To by se mě líbilo, třeba kdyby měl teďka někdo jako na podzim na rozky. Jo. A ještě vám tady ukážu konec tohohle toho nákupu. A to jsou tady ty mega houby, které jsou za 199 korun na letku. Jsou jako obrovský. Já teda přiznám, že mě furt, kdybych si měla vybírat, tak se mě asi furt nejvíc líbí tamhle ta taková ta tyrkysová hubka. Na druhou stranu tohle to je fakt jako v podzimních barvách a nevypadá to vůbec špatně. A ještě se mi tady líbily tyhle ty houbičky, které, když se podíváte, jsou jako kdyby byly nalakované nějakým lodním lakem a jsou takovýhle zlatotřpitky. Líbí se mi to i kvůli tomu jako nápadu. Z druhé strany jsou úplně prázdný, takže taková jako, že někde ke zdi nebo kde zadek nebude vidět. Nicméně cena 35 korun, mně přijde fakt jako super. A mají tady různý tvary těch houbiček, jo. Takže si člověk může vlastně postavit takový les nebo houbovou armádu. Tak, hleďte se, přátelé, je toho tady ještě o dost víc. Rozloučím se s váma pohledem na tohle z toho, nevím, jestli to je prase, sova, anděl, dinosaurus, nebo co to je, ale je to rozhodně nějaký fantasy tvor, který místo očí má zářivky a vzadu na hlavě má solární pohon. Takže jo, víte, to má jako dinosauří záda a k tomu křídla, který ale zase vypadají tedy jako andělský nebo jako slepičí, takže tohle to je super tvor. Pokud by vás napadlo, jak byste ho pojmenovali, tohle zvíře, napište mi do komentářů. Jinak já vám musím říct, že to nepřijde úplně jako zase tak strašně, jak si možná myslíte. A mají tady teda dva, tak já doufám, že na tom druhém bude vidět cena. Protože je to rozhodně taky docela neotřelý neokoukaní 99 kaček. Jako asi by to nebylo úplně dobrý to dávat někomu jako na hřbitov. Protože prostě to vypadá, že se člověk jako neváží, že ty památky trošku, jo, tím, že to je takový zvláštní tvoreček. Ale třeba na toho Halloweena, tak si myslím, že by to mohlo být strašně fajn, že to jako bude prostě hustácky. Otázka je, jestli by to prostě svítilo i večer, jo, když to je na ten solární pohon, ale líbí se mi to jako moc. No a já teda teďka si jdu vzít tu lištičku, budu zaplatit. Holky, doufám, že se vám tenhle ten podzimní průlet Kikem líbil. Dlouho jsme v Kiku nebyli. A já doufám, že teda se tady dneska našly nějaké věci, které se líbí vám, pro které si třeba i zaběhnete, že jsme tady měli nějakou inspiraci, nebo že jste se třeba dobře pobavili během mých komentářů a průvodcováním a Kikovým sortimentem. Prosím pěkně, napište mi taky, jak to máte s těma Vánocema. Já vím, že se vám teda v tom videu položila docela dost otázek, ani jsem s tím sama nepočítala, ale budu ráda, když mě pomůžete, protože já jsem z těch Vánoc trošku jako vyšokovaná. Prostě jo. Máme tady první polovinu září a já si jako říkám, kdy to mám začít točit, protože jsem si myslela, že září budu točit podzim, na konci září začnu ukazovat Halloween a pak možná udělám i nějaký content jako mimo a pak bychom třeba jako prostě listopad šli na ty vánoční věci a teďka jsem fakt jako v šoku, kolik toho tady je. Takže budu rád, když mi s tím pomůžete, protože potom ten content pro vás podle mě bude tak jako nejúžitečnější. No. A s tímhle s tím se sama už rozloučím. Samozřejmě budu ráda za každý like, komentář, odběr nebo sdílení. Děkuji vám, že jste to dokoukali takhle se mnou až do konce a já jdu zaplatit tu lištičku a těším se s váma zase příště u nějakého dalšího videa a u nějakého dalšího z těch našich společných procházek. Tak se mějte hezky. Ahoj.